Dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala v našem showroomu sedacích souprav Montero na Starém Ransku na Vysočině. Společně si představíme sedací soupravu Elsau. Jedná se o krásnou nadčasovou sedací soupravu, která má úzké područky, což, když bojujete s prostorem, je vhodné, protože potom si můžete dovolit více místa na těch sedácích. Celá sedací souprava lze konfigurovat, a to na přání zákazníka. Skládá se z jednotlivých elementů nebo segmentů, které lze na sebe napojovat. Co to vlastně znamená? Já si mohu sedací soupravu sestavit do tvaru L či U, anebo mít sedací soupravu pouze rovnou. U této sedací soupravy máme několik funkcí, jako například funkce příležitostního lůžka, které ale nemusím využívat pouze k spánku. Mohu si ho jednoduše přes den roztáhnout a na sedací soupravě odpočívat. Sedací souprava má ale i úložné prostory, které jsou vhodné především právě pro ty, kteří bojují s místem. Co je zajímavé právě u této sedací soupravy, to, že já mohu nadzvednout celý kombi element, pod kterým se právě ten úložný prostor skrývá. Co se samotných podhlavníků týče, tak u tohoto modelu máme takzvané autopodhlavníky. Sám nebo sama si zvolím místa, kde podhlavník chci mít a kde ne. Tato sedací souprava má výšku sedu zde u nás v showroomu 44 cm. Mohu mít ale i variantu o výšce 47 cm. Zde máme měkký sed, což znamená konstrukce z tvrdého masivního bukového dřeva, potom vlnité pružiny a na tom studenou pěnu. Mohu si ale zvolit i tuho scezení box spring. Ta mě vždy výšku sedu vyvýší o další 2 cm, a to z toho důvodu, že do konstrukce sedací soupravy je přidané taštičkové jádro. Nožičky sedací soupravy mohou být dřevěné anebo kovové. To záleží na vašem interiéru. Nabídce je i taburet, k kterém samozřejmě taktéž může být ukryt úložný prostor. Tento model sedací souprava Elsau se nabízí prémiově v látkách Cord a Fein Cord. V našem showroomu na Starém Ransku máme vystavené vzorníky látek, ze kterých si můžete nechat sedací soupravu Elsau vyrobit. Rezervujte si schůzku na našich internetových stránkách a náš profesionálně vyškolený personál se vám bude zde na 100% věnovat a věřím, že právě u nás si najdete tu vaši vysněnou sedací soupravu.